trávy by měli na jíždě. To jsme vytrhali, ta tráva byla přes tou kukučina. Došli jsme taky vyrvali jíždě. Jdu chytat 15. Tady je chcíplý. No, tak to může podle té trávy, když se ptáme po Ty Nikole tam furt pěkně berou? Hele. To bude tím, že si jdu pro pivo. Ale či to tam je ten třetí prut, ten klacek? Jak to, že švindlujete? Koukej ho vytáhnu, každý jenom... Dej to kluku. Dej to tam. Tam to je to píno nebo míra asi, ne? Hele, Nikola má, kluby. Teďko sekla Kubovi hlíd 15. On tam bude větší tady ten. Asi ne. Ty kdybych měl natáhnout. 16. Super, Nikola. Mikýša 16. To je 14 nebo 15. A uvidíme, to položil na to, změříme ho. Táto nevypíchni oko. No, položil na zem. Tak dneska tě, no, tak mu to vyjde. Člověče, měl si pravdu. Je tam 15, jo. Jo, jestli začne pršet, budu naštvaný, tak to vypadalo hezky. Ale rybáři chytají za každého počasí, doufám, že máte pláštěnky. Jo. Radko, a nemusíš to dělat pod vodou. 15, Radka. Půl hodiny, 10 minut nebo Vole, ty tam spadneš autko. Když budou závody profesionálů, je to o něčem jiným než pro děti. Do Mandejku. Takhle. Co neboj. No odsaду to máme. Já to nedělám, já nevím. Tak, nejmenší červík přijde sem. No pojď sem. Ne, červík. Červík nejmenší, ty jsi druhý největší červík. No pojď. Tady dostaneš cenu na to, že jsi byl na dětským dnu. Tady to. Děkujeme ti, že jsi přišla. Zatleskáme jí. Zatleská účastníkovi, i když nechytala, ale přišla. Pokud nejsi. A diplom pro tebe nemám, protože jsi nechytala, jo? Tuda, 50 cm nachytáno. Tleskejte, ne? Máš diplom? To bude nějaká doma. Tak. A má 57 cm. Ještě jednu velkou. A ještě kapra k tomu. Jo, to mám to. A potom samozřejmě nikam neutíkej, protože pak ještě bude vyhlášení největší ryba. Tam budeš asi nejít. Tak mu brali, kdyby jenom s citem. Velký kluk, kdyby s citem chytal, tak jich měl nejvíc možná. Jo, Řekni, táto, ty jsi mi nepomohl, a neříkej mu vole, to se nedělá. 59 cm nachytáno. a pak ještě... To je super, 96 cm, to je metr skoro. Kdo ti pomáhal? Táta. Já si to píšu, už ty čáky, tě to má stát panáky, ty si pomáhali. To 184 cm, Martin Ošmánek. Ale chytal sám, to je konečně, tak se to má odůvodnit, jo. Nikdo mu nepomáhal. Počkej, abych ti dal 2. Protože táta musel chvilku spát. Jo, 196 cm, to jsou už skoro 2 metry. To je Jakub Vítek, 5. místo, ale za 2 metry to není žádná ostuda. Na vrbě na to budou rádi, když jednou 2 metry. Počkej, a za 3. místo ještě tady navrch. No to krmení nějaký jste říkali, ne? Hele, jako chlap musí uznat, že to byl tvrdý boj o 2. místo.
Ty se Zuzkou se museli Babička rozčilovat tam je, za babičkou. a vlastně jedna ryba vás zachránila k druhému místu, je to tak? Matěla spinka. Už je to někdo? Malé velké dítě, Sváťa Matlach za první místo, má 9,5 cm, jsme mu změřili. Ale vyhrál. Ve své kategorii. To má ale průměru. Tady máme cenu pro chyt, už se může. To je největší kapr, který se dneska chytil. Chytil ho tady náš kamarád, který mu přidávám za největší rybu cenu. Tady máš cenu a ti pogratuluju, protože jsi nejúspěšnější lovec na velkou rybu. Tak, sice si se dlouho načekal, viď? Ale největší, to je super.